kolega Josef Švárc mi jde čistit boty, že to nezačalo a už. Děkuji Josefovi. Já jsem toho hrdý. Dámy a pánové, dobrý den, zdar jak svině, vítejte na konferenci Infocon, na 7. ročníku konference. Již u vchodu jste si všimli, že došlo k výrazné dramaturgické změně, že Infocon 2012 pod titulem Můj romantický příběh byl předělán na Infocon 2012 Spálená země. Říkali jsme si, že to bude takhle zajímavější. Žádný sníh, ne, to se týkalo se nějakého divadelního představení. Dámy a pánové, má role zde je, abych vás přivítal, řekl pár úvodních slov a navnadil vás na to, co bude v dalších hodinách, minutách a dnech. Jedná se o 6. potažmo, někdo říká 7. roční konference. Já si velmi vážím té kontinuity, toho, že jenom nevymýšlíme nové formáty a nové akce, ale že se nám daří ty věci i opakovat a vytvářet z toho jistou tradici. Stejně tak jsem rád, že funguje Inflow, stejně tak jsem rád, že se mnou kolega Michal Lorenz stále mluví, tak stejně tak jsem i rád, že zde funguje Infocon. Pro mě je potěšující, že to není taková klasická akce. Pokud jste na Infoconu poprvé, tak to prosím vnímejte, že to není klasický formát konference, tak jak se normálně konference dělají. Z jednoho jediného důvodu, protože by nás to úplně nebavilo. Těch klasických konferencí děláme v průběhu roku celou řadu a toto je taková naše akce, kde to, že tady někdo stojí, a vy tady sedíte, by se mělo průběžně tak jako prolínat a dávat dohromady, že vy jste součástí těch témat a těch lidí a těch příběhů, ať chcete nebo nechcete, jak posléze zjistíte. Děkuji Honzovi Jukovi, poznal jsem jeho sní. Já bych ještě chtěl říct, že toto je konference, která je z 80% dělána přednášejícími z KISKu. Jsou to vaši kolegové, spolustudující, jsou to často lidé, kteří vystupují před takovýmhle fórem. Poprvé, prosím, buďte k ním velmi tolerantní a schovývaví, protože stoupnout si před, zkusím vás počítat, jo? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tuším, že odhadem tady může být tak asi teďka 150, 170 lidí, že ta kapacita je teďka asi 220. Tak stoupnout si, nechat si svítit to hrozné světlo do očí, vyžaduje jisté odhodlání. Víte, co si teďka dáme? Dáme si ledolamku. Víte, co jsou ledolamky? Cílem ledolamky je to, aby ten člověk, který říká, aby se strapnil, ale odboural takovéto první napětí. Já se k vám musím k něčemu přiznat. Já se rád přiznávám. Já jsem tedista. Víte, co jsou tedisté? To jsou takový ti lidé, kteří rádi sledují videa na TEDu, takové ty kratičké, protože mě to rozšiřuje obzory a motivuje k různým věcem. Někdy v červnu na TEDu byla herní designérka, jmenuje se Jane Gunigal a měla tam takový 20-minutový příspěvek s tématem hra, která vám může o 10 let prodloužit život. Tento příspěvek mě asi před dva dny zpátky na 365 se připomněl Honza. Je tady Honza? Není tady Honza? A já jsem si říkal, že to je hrozně zajímavé téma. Viděli jste to někdo? Jo, viděli jste, pár lidí. Tak já teďka jakoby tu Jane, já budu teďka jako Jane. Jane měla hrozně zvláštní osud. Měla otřes mozku, její mozek jí říkal, ať zemře a že všechno je úplně jako špatně a život nemá smysl. A ona se s tím pokoušela nějakým způsobem bojovat. Vytvořila nějakou aplikaci, která se jmenuje Super Lepší. Můžete si ji stáhnout pro Android i pro Apple. A říká, že se jí podařilo vytvořit takové čtyři síly, čtyři principy, u kterých si myslí, že když lidé ty čtyři principy budou dnes a denně stále dělat a posilovat a posilovat a posilovat, tak jednak jejich život bude lepší a jednak, že budou žít o kolik? 10 let déle a protože ten příspěvek trval nějakých 20 minut, tak říkala, a já vám teďka prodloužím život o 7 minut. Tak a my si to teďka taky jako vyzkoušíme. Jo. Berte jako bonus Infoconu, že teď tou aktivitkou, kterou hrozně rychle projedeme, že se vám prodlouží život o 5 minut. A je potom na vás, co s tím uděláte. Tak, Jane říká, že jsou to čtyři síly, čtyři věci, které je potřeba dnes a denně na nich nějak pracovat.
První věc, a bude to jako interakční, jo? Je to hra, musíte se do toho zapojit, jinak ten život se prodlouží jenom mě a neprodlouží se vám. První dovednost, na které je potřeba pracovat, je... Já vám ji neřeknu. Teď všichni na 6 vteřin ruce nahoru, teď! Držte. A dolů, výborně. Máte plus 1 za fyzickou odolnost. Ona říká, že ta fyzická odolnost, to hýbání se, že je velmi důležité, že jako samotným sezením člověk, ty svaly se tak nějak jako smršťují, ale to, že se hýbete, dává tomu životu nějakou kvalitu. Co to pro nás znamená pro Infokon? Že kdykoliv budete mít pocit, že tady je z nedostatku světla nebo vzduchu nebo nevím čeho, už jako potřebujete něco dělat, tak dobrý pohyb je toto, tleskáte, občas můžete jako vyskočit a hýbat se a rotovat. Prostě teďka máte plus 1 za fyzickou odolnost a vaším cílem je, abyste průběhu Infokonu těch budíků se sbírali co nejvíce. Na konci si to jako uvidíme, kdo se nejvíc hýbá. Dobrý, tak máte první dovednost. Druhá dovednost, pojďte 50krát luskat. 3, 2, 1, teď luskáte. A počítejte tohle, já to nepočítám. Počítá to někdo? Hotovo? Výbor je, někteří už mají hotovo. Tak, plus 1 za duševní odolnost. Duševní odolnost, že jim tam mluvila o tom, že to je o odhodlání a síla vůle a i snaha dělat zdánlivě triviální a jednoduché věci a ty věci jako překonávat. I duševní odolnost zde budete potřebovat, protože bude to dlouhý program. Hodně, hodně dlouhý a hodně vyčerpávající. Takže máte teďka plus 1 za duševní odolnost. Třetí aktivitu Jane měla maličko jinou, já ji pozměním. Podívejte se na mě. A teď mi řekněte co nejsilnější kladnou emoci, kterou ke mně cítíte. Teď, házejte to. Láska. Láska, děkuju. Děkuju. Prosím. Pojďte to, házejte to. Beato, díky. Radost. Radost, aha. Pojďte všichni. Vzrušení. Honza Zikuška, ano. Tak, někteří z vás máte plus 1 za emoční odolnost. Je to taková ta schopnost hledat v sobě a schopnost vyvolávat pozitivní kladné reakce. Protože nejenom se na ten svět koukat neustále jako negativně, ale snažit se v sobě hledat i to pozitivno. A Jane tam mluvila o tom, že jako 3:1, že můžete mít v hlavě jako kritické negativní věci, ale měli bychom se snažit to jako přebíjet i těmi pozitivnějšími emocemi. A když budete mít jako pocit, že tady někdo potřebuje jako podpořit, tak prostě ty emoce pozitivní, 3:1, tady házejte. A poslední je... Otočte se doleva nebo doprava, chytněte někoho za ruku a 6 vteřin utiskněte ruku. Pojďte, 6 vteřin, něco hezkého mu řekněte. Máte plus 1 za sociální dovednost. Infokon je i o vztazích, o důvěře, o síťování. A cítili jste někteří, co se teďka jako dělo, když jste to jako překonali, tu svoji komfortní zónu a toho někoho jste tak jako chytli a 6 vteřin mu tiskli upřímně, zcela upřímně tu pravici. Vyplavily se vám nějaké ty hormony a oxytocina, já nevím co všechno. Dámy a pánové, teď na začátku konference už máte 4+1. Já vás velmi prosím o to, abyste v průběhu celé konference a celého života tyto 4 dovednosti nějak rozvíjeli. Pomůže to vám, pomůže to oboru, pomůže to konferenci. Tak, zdar jak svině.